vaše přežití v takhle mrazovém prostředí, je kritická ta správná volba oblečení a proto jsem si navlíknul kompletní zbroj Syra Aloneho. Každopádně, zdravím u další části naší Let's Play série na hru Dark Souls 2 Prepare the Fucking Rage edici. A protože už máme z předchozí části tu věcičku jménem Eye of the Priestess, díky který můžeme vidět i ty parchanty, který by normálně byly neviditelný, tak si můžeme dovolit pořádně ostrej a chlupatej opening téhle dnešní epizody. A tamhle nahoře už se nám vyhřejvá ten parchant. Teda, no, vyhřejvat je zrovna v tomhle tom prostředí hodně špatně vybraný slovo. Nicméně se seznámte s Ávou, královým mazlíčkem! Nevím, jestli to je šavlozubej tygr, nebo nějaký bílej tygr, či co. Nějaká kočkovitá šelma to určitě je. Důležitý je, že vypadá kurevsky úžasně. A moc se na tenhle ten boss fight těším. Au. Dobře, možná, že moje nadšení po čase opadne. Protože to bude bolínkat. Co to sakra je? Tohle to se mi nelíbí. Ty ses mě snažil trefit, to je roztomilý. Dobrý, ok, teď mám vždycky takhle prostor na dvě rány. Zatím to nevypadá, že by to bylo něco extrémně hroznýho. Počí, či, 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 pojď, počí, mačinko. Ježiši, ty bys chtěla kapsičku, viď? Žádnej vyskaz pro tebe, ty čuzo, psu. Ty jsi mě chtěl... ona se po mně ohnala. A zase tady to. Dobrý, to jsou klasický naváděný misilky. Dobře, nejsou zase tak úplně, myslel jsem si, že když jsou tak klasický, tak to klasicky zvládnu, ale klasicky jsem to spíš nezvládl. Klasicky jsem to posral. Dobře, otočku. Ty svině. Ty vole, jsem to měl úplně ždibíček staminy, ale vyšlo to, to je důležitý. Tak zase výbuch, Smelter Demon verze 3.0, protože jsme měli prvního, modrýho a teď tohle to zase vybuchuje. Ne, už jsem se lek, že jsem se tam nějak zasek. Nesvočí se. Líbí se mi, jak má ta helma toho Syra Aloneho takovou tu chocholku hezky až na záda. Ne, ne! Doufám, že to nebude instakill, jako dělají ty zlobrové z bažiny. Ale vypadá to, že asi ne. Tak, ty kráso, takovej sucker punch. A mně se za chvíli rozbije asi halberda, tak to potěž prdel. Já jsem, no tak, ale tohle to byl dobrý roll, to mi neříkejte, že ne. Mrcho, zasraná. Dobrý, ty vole. Ono mi to asi fakt rupne, ale bude to worth it, protože ta mrcha umře. Aspoň doufám. Ne, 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 teď neskákej. Co to jdeš dělat? A že se tohle, dobrý, tak to mám v ruce. To mám v ruce, sledujte. Sledujte. Já si vezmu pěstí a půjdu, ne, já vezmu luk a půjdu do ní lukem. Pích. 117. A ještě jednou. Pích. A dalších 117. Já jsem fakt retardovaný, tohle to by mě normálně nenapadlo, ale teďko zrovna, když už má ždibíček životu. Pojď, pojď, pojď. Výborně, výborně. Soul of Ava, the King's Pet. Ale to byl fakt pěkný boss. Jako ten si samotný, jako jeho pohyby, nějaká ta magie, to švihání, kousání. Nic jako, co bychom už předtím neviděli, ale očkej, já jsem si tady někde dal. O, tohle jsem si vzal, dal jsem si... Red Iron Twin Bladeu, jelikož ta lesta Twin Bladea je jediná, kterou já teda mám a je na strength, není na dexteritu jako ostatní Twin Bladey, takže s tou lestou ta je normálně na sílu a myslím si, že by to mohlo být docela cool si s ní teďko trošku zahrát, pokud nemáte žádný námitky, tak já tady budu normálně takhle pádlovat, jak na kánoji. Nicméně, přečteme si lore ohledně té Ávy. Jako říkám, designově krásný boss, vážně ty modrý očíčka, ty zoubky, ale jinak jako po samotné soubojové stránce to nebylo zase žádný terno. Tak, Áva, podíváme se na to. Tohle se mi nelíbí, já si to jenom přečtu. Jo, dobře. Každý z Ivory, každá ze sedmi... Ze sedmi příšer, nebo ze sedmi bestií Ivory Kinga, on jich měl sedm, jo, no tak to je moc hezký, jestli bude ještě šest dalších takových boss fightů, tak gratuluju, to bude fakt nádherný, už se na to nemůžu dočkat, kurva, si tady naházím fanfáry na to. A každá z těch sedmi bestií Ivory Kinga měla svoji vlastní specifickou službu, nebo specifickou povinnost. Ava byla ta, která bránila, nebo střežila... královo milované Child of Dark. To je zase to dítě temnoty? Ale to jsme měli už v předchozím DLCčku. Takže tohle to je... Moment, já, sorry, teďka se v tom loru vážně neorientuju, takže možná plácnu úplnou kokotinu, ale co jenom jako mně tak trošku připadá je, jestli náhodou... protože Child of Dark, to bylo v tom předchozím DLCčku, to byla ta, jak ona se jmenovala.
víte, o kom mluvím, Nadalia, tak ta se přece jmenovala Child of Dark. A tohle z toho má být její otec, jo, její otec je Ivory King, jestli teda to je jeho Child of, já se podívám, jak to tam je přesně napsaný, takže to je docela kritický, čekaj, tady to je. Ještě jednou, jenom, já se na to jenom musím podívat. King's beloved Child of Dark, jeho milovaný dítě temnoty. Takže to asi byla jeho dcera, nebo... Jako, možná říkám úplný kokotiny, já už si nepamatuju za stolik to předchozí DLC, ale pokud vím, tak Child of Dark byla právě ta Nadalia, která měla tu svoji Broom Tower. Stojí... To je ten hlavní zámek, tam ještě nepůjdeme, já jsem sem šel jakoby jen takhle na ten boss fight, aby jsme měli drsný začátek, ale teďko ještě chci dopodrobna víc prozkoumat tu lokaci, kterou jsem v první části naslepo trošku víc proběhnul. Takže... Teďko tam trošku proluxujeme detailnějc. Jinak, co bych vážně chtěl říct, co mě fakt naprosto pobavilo, bylo, že u té předchozí části tam byl komentář jako, že super, že to hraju naslepo, že to je super, ale pak tam bylo, myslím, i pár komentářů, že jsem prošvihnul nějaký věci a že to bylo takový, že jsem nevěděl, kudy mám jít a podobně. Kurva! Když to hraju naslepo, tak je jasný, že nevím, kudy mám jít. Ono, vy jste vážně jako, ne, že bych vám chtěl nadávat nebo něco, to je prostě individuální problém pár lidí, ale já to jenom chci vysvětlit tu situaci, ok? Protože se u toho všichni zasmějeme, jaká jsme banda hrozných čuráků, protože někdo z vás, samozřejmě některý, chtějí vidět tu hru naslepo, aby tam byly reakce, jakože nevím, co na mě přijde, ok? Nebudu znát cestu, budu bloudit, budu umírat víc, protože nevím, co prostě bude přede mnou, ok? Jo, to je prostě v pohodě, to je sympatický, to se mi líbí. Potom, samozřejmě, tam jsou lidi, ale, což u předchozí části mě fakt překvapilo, když jsem jí točil naslepo, který zase píšou, že já jsem minul cesty, jo, nevěděl jsem, kudy mám jít. Ty vole, to mě posar, kdo by to byl čekal, že nebudu vědět, kudy mám jít, když jsem neviděl žádný video a nehrál jsem to DLCčko ještě. To je objev století. Takže, vážně, je kurevsky těžký, je v podstatě, je nemožný natočit video, abych věděl, kudy mám jít a zároveň, aby to bylo moje první hraní. Jak to mám asi kurva hrát na slepo a zároveň rovnou už vědět, kudy mám jako běžet? To prostě nefunguje, to nejde do prdele, tady jde jenom jedna jediná cesta, já si můžu vybrat jenom jednu jedinou. A vybral jsem si právě teďko tu první části na slepo, teď už jsem koukal na pár videí, ale ještě furt nevím, co bude přede mnou jako to, jenom jsem koukal na tuhle tu oblast. Takže jenom to je jediný, co bych teďko na úvod chtěl říct. Já kurva nemůžu udělat obojí. Já nemůžu nahrát první část naslepo, pak si vymazat mozek, nebo nahrát to, že se nejdřív naučím to, už se podívám na videa, jo, chápete to, že se podívám na videa, budu vědět, kam mám běžet, budu vědět, kde mám co sebrat, a pak si vymazat mozek a natočit znova první část úplně naslepo a vydat obě dvě videa. Kurva, to prostě nejde do hajzlu, ok? Jsem jenom jeden člověk. Takže to je jediné, co jsem chtěl říct, protože já jsem se u toho fakt nasmál a doufám, že vy se teď taky pleskáte přes stehna. Jinak tady byl ten Vejtah, jak tam byl, jak jsme ho vytáhli nahoru s tou hromadou toho Vercajku, ten bordel, jak tam byl. Tady byla tato truhlička, já už jsem ji teda otevřel, protože jsem to tady trošku probíhal, abych věděl, kde ještě mám co vyčistit. A tam bylo nějaký kouzlo, a já nevím, který to bylo, ale myslím, že to bylo... Ty jo, já ho asi nenajdu, ale jestli to bylo něco Dance? Dance of Fire, ne, to bylo v předchozím. No to je každopádně jedno, já vám ho stejně nebudu moc ukázat, ale prostě jednoduše tady bylo kouzlo, takže jenom abyste věděli. Nebo ne? Ještě jsem našel jednu věc, jo, a tu vám pak můžu ukázat kde. A to je Ring of the Embedded, ten jsem našel a tady píše Gain surprises, but take increased damage. To znamená, že když ho nosíme, tak dostáváme zvýšený poškození, ale dostáváme surprises, překvapení. Nevím, co to je, nekoukal jsem na videa na YouTube, kde někdo vysvětluje, jak ten prsten funguje. Zkoušel jsem ho dávat na sebe a nevšiml jsem si ničeho divného. Jestli to dává jako nějaký překvapení na backstaby nebo... co pak to máme? Kompletní setík, no ne. Ale jestli to dává jako surprises, já fakt nevím, to tam není vůbec znatelný z toho popisku toho prstenu. Že vám to dá překvapení, nějaký jako moment, jestli moment překvapení nebo něco úplně jiného, nebo nějaký anální překvapení, to jako záleží, že jo. Jinak tyhle ty bílý čůzy, až ten vítr ustane, což on se uklidní v určitý části tohle DLC, tak tyhle ty mrchy v celý téhle oblasti budou proti nám a budou střílet kouzla. Takže ty děvky jsou proti nám, teďko ještě ne, takže se ani nevyplatí je zabíjet, ale jenom říkám, že potom dál to bude pěkná osina v zadku, pravděpodobně. A do prdele! Já jsem na tebe úplně zapomněl, ty hajzle. Dej mi, cože, ty jsi to ještě přežil, no ty jsi ale odolnej divák. Já jdu touhle s tou samou cestou, jako jsem šel předtím, z toho důvodu, já to jenom rychle proběhnu.
Já asi jo, protože tohle by jinak zabralo moc dlouho, tak já to rychle proběhnu, protože vám chci ukázat ty vedlejší cesty a co jsem nevybral. Ale podíváme se na ten set, protože to je mě docela zajímalo upřímně. Jak se to jmenovalo? Northwander. Takže jakýsi vandrák severu, jo? O, zní dobře, ukáž. Taková cestovní. Tak si ji můžeme zrovna teďko na chvíli nechat. Nevypadá to sice tak znešeně jako moje zbroj s Ráloneho, protože to byl fancy mother... A koukám, že mi to zvýšilo něco na spely. Možná attunement nebo celkově sílu kouzel. Já se hnedka za moment podívám. Jen co mě tady přestane nahánět, ale ta banda teplohoundů. Tak hoši, já vás tady jenom proběhnu, jestli nevá. Kokote! Málem si mě tím trefil, tím rampouchem, hej. Trošku slušného vychování. A ještě mi z jednoho z těle z těch kokotů padla věc, myslím si, že ten jeho rampouch, to je jeho kopí sněžný, takže já vám hnedka u něj přečtu lore a podíváme se na něj. Jen co doběhnu do nějaký... Já zaběhnu tady semhle, protože já jsem nebyl až úplně na střeše téhle budovy, takže já zaběhnu až úplně na střechu, což by měl být tudy mám, pokud se nepletu. A tam je vymlátím a přečtu vám ještě to, co jsem našel teda. Je zase pořízení tohle z toho, to je zase kurva fix pořízení. Uhni. Ne, já uhnu. Tak, vyřízený. Ještě někdo? Co pak tady děláte, holky? Tudy se vyskakuje zpátky. Jaká je pointa v tom případě? Není tady skrytá místnost nebo něco? Nebo proč tady? No, já nevím. To je jedno. To nebudeme teďko řešit. Já doběhnu nahoru. Tam ještě určitě bude nějaký parchanto prdelo lyžní. No a jistě. Hele, další zamrzlý truhličky. Ještě furt jsem nepřišel na to... Kurva! Jak dát pryč led z těch truhel. Ale myslím si, že v určitý části toho DLC ustane jak ten vítr, tak se i rozmrazejí ty určitý věci. A nějaký další přístupové cesty. Takže, mrkneme na tuto. Ono to bude dávat určitě nějaký ty... bonusy, že jo? Forosan z Forosanského starce nebo někoho takového. Forosané venerated the god of war, něco s bohem války. Tyhle ty starcové, které jste jako starší, kteří vedli válečníky do války, byli nazývaní Northwanders. Northwanderové získali jejich titul pouze po úspěšném splnění velké cesty, která byla kurevsky těžká, to je Dark Souls, určitě museli dohrát Dark Souls 1, než si vysloužili tyhle ty roby. A potom byli uznáváni, nebo uctíváni jako oráklové of the War Gods, jako... Já nevím, jak bych přeložil orákl, něco jako věštec, nebo šaman, něco, no to není přímo to. Ale prostě, že uctívali asi ty bohy války, tak to jsou pěkný mamrdi. A vypadá to, že nám to teda dává, že nám to dává nějaký věci. Něco s kouzlama, nám to zvyšuje, jestli attunement, nebo tady to někdy musí být, ne. Možná, že ten kompletní set to dá. Jo, a ještě tady mám dokonce i zbroj Raimeho, toho Fume Knighta, takže si to můžu nechat takhle namixovaný, že si vezmu něco od Aloneho a něco od Raimeho. Takhle nějak, moc pěkný, tak jdem. Jinak, kolik mám ten procentuál? Jo, 54, dobrý. Já si teď nepamatuju přesně cestu, ale ještě se chci podívat tam... Na takový útes, protože tam je jedna věcička, kterou jste mi někdo dokonce i psal do komentáře. A já bych ji docela rád našel. Kde to kurva sem? Počkej, jo vlastně, já jdu obráceně, to jsem kus debil, já to tady budu muset vymlátit. To bude trošku horší, než jsem původně plánoval. Jau, už! Ty svině! Ach jo! Já stojím za hovno teď v těch Dark Souls, to je tragický, jako tohoto bosse jsem ještě dál, takže to není zas tak špatný, jo, ale... No, to jsem přesně nemyslel, že to prcneš takhle, takhle jsem to myslel. Že by si třeba nechal ten štít, nechat jako na stranu... Ty vole! Už mě vážně začíte, jako fakt tohle z toho začíná být hodně extrémní. Ty vole, já jsem zapomněl na to, do prdele! Já to budu muset proběhnout asi, nebo takhle, nemusel bych, že jo, kdybych si dával záležet, ale... There is no time to waste! No time to explain! Musíme běžet, tak výborně. Kokoty jsem zalákal takhle, takže já nevím, kudy přesně se musí běžet, ale myslím, že by to mělo být tudy map skrze... Víte, o čem mluvím.
Jo, to je ono, to by mělo být ono, doufám. Musí to být ono. Jinak budu nasranej. Tak, tady takhle. Protože tudy mám vpravo, když spadnete, tak tady vlastně, když propadnete, tak tam je dole ten beamfire, ten druhý, který jsem, ty vole, ne. A teď ještě umřu. Já prostě chcípnu, jak malá buzna, už to vidím. Tak pojď, rychle, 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 ne! You ungrateful little fucker. No, teďko se budu muset dostat zase zpátky nahoru, to je vážně skvělý, to je úžasný. Jinak ale tak zrovna, když už jsme tady dole a já se odsud zatím budu nějak patlat a matlat, tak bych vám chtěl jenom ukázat, že kde jsem našel ten Ring of the Embedded. Hele, tady je ještě nějaká mrtvolka, kterou jsem nevybral, to je podivuhodný. Oh, Lloyd's Talisman, tak to už vím, proč jsem ji nevybral, protože má v podstatě hovno. Jinak tady by to mělo být, jo. Tudy, když takhle proběhnete, tak tady někde leží mrtvolka. Tady myslím, že. Ne, tudy má se dostanete semhle na tenhle ten výběžek, kde jsou tyhle dvě čůzy, jinou cestou to asi nejde. A tenhle chlápek má magii. Tenhle chlápek má magii. Nějakou. A teď jsem zapomněl jakou. A tadyhle tenhle cápek, tak ten by měl mít ten Ring of the Embedded, pokud si to pamatuju správně, jak jsem to sbíral. Každopádně, já teďko to proběhnu znova a chci vám ukázat ten zasranej útest, nebo já nevím, jak bych to pojmenoval. Takže já to tady rychle snad proběhnu, abych si možná snad měl vzít štít na tyhle ty skurvený práce, protože já tady z toho jinak vážně kvetu už. Dobrý, tak sereme na to. Ty dveře určitě nebudou otevřený, potom co jsem tam umřel, takže to budu muset znovu teďko otevřít. A pak bych chtěl jít tamhle, tam to vypadá hodně zajímavě, taková ta, vypadá trošku jak kaple nebo něco tam v dáli. To bude určitě nebezpečný, takže něco pro mě. Tudy má... Teďko tady potřebuji vymlátit tyhle buzíky, nebo já bych je nepotřeboval vymlátit, já bych potřeboval rychle otevřít ty dveře, no, ale to není zrovna něco, co bude v mých silách. Dělej, dělej! Tyjo, já jsem to zvládnul. Tak, tady proběhneme. Tady tyhle ty debílky s dovolením. Jak mě do prdele bodnul? Já jsem úplně skrčený, já mu tam čmichá, ho tam prostě mám nos u jeho koulí. A ne, stejně se to počítá. Tak, tady tudy má to prorolnem. A jsme tady v takovýhle menší jeskyňce, která má dokonce snad i víc východů, či co. To je jedno, na to se podíváme, když tak se zase zaboříme do nějakých hoven, kde... Jo, to jsme tady teďko. Jo, tudy má potřebujeme jít. A tady se dostaneme na takovejhle... Jo, o tomhle s tom přesně mluvím. Ne útes, ale prostě takovouhle skalní hranu. Ten moveset tý Twinblade je cool. Minimálně vypadá cool. Jako trošku to je o zvyku, takže to je něco, co není zrovna, co ty tady jdeš dělat. Ty hajzle! On by mě určitě odhodil, kdybych běžel okolo něj, by udělal nějakou tu svoji magičku a já už bych tady smrděl dole, no to by bylo úžasný. Ale jdete sem celou tu cestu kvůli tomuhle cápkovi, který má Old Bell Helm. No a Old Bell Helm bude vypadat určitě nádherně, že jo, kde pak je? No, kdo by to byl čekal, že budu mít zvon na hlavě? To je... Počkej, jsou tam vůbec nějaký... Ne, nejsou tam žádný otvory pro oči. Takže teďko jsem slepej válečník starýho zvonu, což je super, to jsem chtěl být vždycky už od narození. Přečteme si lore, protože to mě vážně zajímalo, který koňomr tohle to nosil. Vypadá pouze jako prostá kuriozita, ale ve skutečnosti je opravdu praktický. Jo, praktický, pokud s tím chceš jít přes přechod a nechat se kurva přejet, tak jo. A... Vrcholek helmy poskytuje velkou ochranu. Jo, no jasně, tak já bych řekl, že všechny strany této helmy poskytují obrovskou ochranu, ale ne rozhodně vidění. Takže to jo, to jsme si sebrali zvonovou helmu, to jsem moc rád, doufám, že moje postava teďko aspoň něco trefí, když ji budu mít na sobě. A já zkusím jít teďko tudyma. Nevím, co tam najdu, nevím, jestli tam mám teďko jít. Možná bych měl prostě normálně pokračovat tam, kde jsem porazil tu Ávu. A odtamtud a ono to nepůjde přeskočit, že ne? Nebo jo? Ne, já si myslím, že ne, tady bude prostě obrovská díra, jo. Tak tohle nebude ono, tak tam se bude muset něco tady aktivovat nebo podobně, aby jsme se tam mohli dostat. Dobře, dobře. Tak když to říkáte, chlapci. No moment, já tady nemám čas na to, abych se tady zabýval s těma, ale s těma buzíkama, takže já se odteleportuju zpátky. Pokud mě necháš. Hodnej kluk. Bože, to jsem zase kurva se do něčeho pustil tady. 20 minut už máme z epizody, sice jsem stihl porazit bose, to je vážně šlechetný, ale jinak jsem se nedostal jako skoro vůbec nikam dál, než kam jsme se dostali v předchozí části.
Já se za to omlouvám, jako to jako těžce samozřejmě a hluboce, ovšem aspoň vám to ukazuju tak nějak jako z obou pohledu, jak z toho first feelingovýho, tak teďko už i z tohohle, kde už vím, co je, takže se na to aspoň takhle podívám. Já to potřebuji proběhnout, abyste neremcali, že jsem něco zase minul, což určitě budete remcat, protože jak říkám, já jsem ještě furt nekoukal na žádný videa ve stylu, kde jsou všechny secrety a kde jsou všechny, no co je tohle? To hajzlo! Já teďko potřebuji zjistit tady nějaký tajemný mechanismy, zatímco ty kokoti tady furt do mě budou hrabat, hele. Já to budu muset prostě vyřídit, ok? Na tyhle ty hajzly by měl fungovat backstep, ne? No, bezva. Tak aspoň něco. Vezmu zpátky tu halberdu. Kde je? Tady je. To mi přijde taková praktičtější, nebo respektive ne praktičtější, ale já jsem si na ní prostě už zvyknu, no. Aha. Ono to nejde. Ono to je zamrzlý určitě, nebo něco. Zamrzlý jak Windows 98, to jsem chtěl říct. Ne. Ty vole. Ty jeden posraný teplomete. Hehe. Dobrý, tak jsme to oplatili stejnou medicínkou, to jsem moc rád. A já jsem vám ještě zapomněl ukázat ten rampouch, že jo? Já jsem takový dement, moment, kde to bylo... Tohle je ono, Ice Rapier. Je to Bčková dexterita, je to v podstatě Rapier už tady někde, no nemám, protože tohle nehrou na dexteritu, ale je to prostě kort, akorát, že tenhle ten je zmrzlej. Byl držený, používaný, teda kouzelnice má s Eleum Lois a... Má magii, která se uvolňuje při strong útoku, jasně. Velká ochranná zeď, to je, tady se furt mluví o téhle zdi, sakra, byla postavena k ochraně Eleum Lois proti přicházejícímu chaosu. A tyto kouzelnice nebo kouzelníci byly jakožto její obránce, obránkyně. Zajímavý. Zajímavý, ale kde je ten obrovský chaos? Teďko bych měl vidět i tyhle ty parchanty, který tady obsluhovali tu, ne? Nebo ne? Já nevím, ale podle mě by teďko už měli být normálně viditelný. Tamhle jsem předtím šel nebo nešel? Já myslím, že jsem tam šel, že jo? A to jsem se pak dostal tamhle dolů, jo, jasně, jasně. To jsem se dostal tam dolů, kde jsem sebral to Eye of the Priestess, takže já teď zkusím jít doprava, jestli tam bude něco, co by stálo za zmínku. Prism Stone 15x. To si snad tady potřebuju někde, ale ne, on má tu balistu. Ty vole, on by jí poslal přímo na mě ten parchan, ukáž. Tyjo, ten vypadá... Tyjo, to vypadá úplně přesně jak ta zbroj z prvního Dark Souls. Nebo teda já bych tuhle taky měl mít, to by měl být nějaký ten klasický Night Set, ale tyjo, jsou docela ohybný parchanti. Ty vypadají normálně, se pohybuje jak člověk bez problémů. Dokonce i vypadá celkem lidsky, až na to, že má celkem temnotu pod tou přilbou. Je to nějaký celý divný. Tady Pharos Lockstone nebude fungovat, kvůli tomu, že je to celý zamrzlý, takže já se budu muset dostat do té části, kdy už to konečně odmrzne. O, tohle je tak svinácký, protože on jak by byl neviditelný, tak vy byste si tady v pohodě sbírali guris a on by vám to napral tou balistou přímo do ksichtu. Prostě jenom mrc! Ty sráči! To by bylo pěkně brutální. Svinečina od těch vývojářů, fakt že jo, miluju to, sakra, jaký to jsou parchanti, tak tudy jsme šli. Ještě tady je něco zajímavého, určitě zmrzlá, no jistě, že zmrzlá truhlice. To je docela zajímavý jako takovejhle přístup, jak, že se tím možná snaží natáhnout tu herní dobu, že vlastně vy budete muset prakticky, nebo ne muset, ale jako pokud chcete sezbírat pak všechny ty věci, ty hajzle, jeden zasranej. Pokud budete chtít sezbírat všechny ty věci, tak v podstatě potřebujete to potom proběhnout ještě jednou, tu mapku, kde už to bude všechno odmražený a vy si to budete moc vzít. Zajímavý, no, zajímavý. Pravděpodobně by mi to asi sralo, ale zrovna u Dark Souls mi to zrovna moc nevadí, protože si to tady rád s těmi příjemnými chlapíky proběhnu ještě jednou, jelikož určitě to jsou, jak říkám, jsou to v pohodě pánové a nemám vůbec nic proti ním. Tady jsme byli, ne, tady jsme nebyli, tady jsme nebyli. Dobrý, helikoptéra to většinou vyřeší. Tam ještě můžeme jít nahoru, tyjo, tady to je vážně celkem prostorný, human effigy, tu jsme hodně dlouho neviděli, pojď. Ale vždycky mě stihne kousnout, to mě fakt sere. Tak jo, se zvonem nahoru, zaduníme, ne, nezaduníme, aha, tady to je takhle, tak tam budu muset asi někudy jinudy.
Co pak máme tady? Soul of a great hero, úžasný, jako kdybych potřeboval nějaký još. Jo, on spadnul dolů, koko, ty vyjebanej, ukaž. Ha, já teďko to nedržím v obou prackách, to bych asi měl, co? No to je jedno, srát na to. Ta halberda se ale rozbíjí mnohem rychleji, než jsem normálně zvyklý. Tady by to mohlo jít. Jestli mě tohle to nedostane úplně až na vrchol, tak budu zklamán, ale vypadá to, že by mohlo. Hehehe, on už spadnul, to je mimik určitě, že jo? Tak prej ne. Tak jo, no. Goodies it is then. Další kouzlo. Ty vole! To je taková diskriminace pro nás, který chceme řezat všechno normálně ručně. Ale tak co, nebudu si stěžovat, máme to. Tak tím pádem máme vyřešenou celou tuhle tu cestu a můžeme jít tam dolů až k tomu... k tomu kostlivci, co tam ležel na tom náhrobku, nebo co to sakra bylo a z něj jsme sebrali to Eye of the Priestess. Ha! To byl dodge. To byl dodge. Dostanu klepec, no jistě, že jo, protože to bodání s tím kopím, to je prostě absolutně nerolovatelný. No dobrý, jak snad to bude, OK. Samozřejmě přes zvon, který nemá absolutně žádný otvor, tak sosneme nějaký ten estus. To je úplně legitimní cesta, jak se to tady v Dark Souls dělá, pokud máte nějaký námitky, tak jsou špatný a jsou i nevalidní, protože tohle to je validní cesta. A jo. Máme nahraných kolik? Asi takových 25-30, no 30, půl hodinu máme, normální standardní půlhodinový díl. A dostal jsem se na to samý místo, ze kterého jsem, v první části končil. Kurva, já stojím tak za hovno. Dneska mi to nejde, aha ne, tady je ten parchan. Tak dělej, pojď přestaň tam tancovat s tím kladivem. Ukaž mi, co máš. Oh, neukazuj mi to už nikdy víc. Haha! Nachytal se skurvy syn, ale vypadá to, že z něj něco padá. Elite Knight Armor. Jo, tak to je ten samý armor, který se dá normálně koupit, pokud se nepletu, že ne? Jo, ne, to je Knight Armor a tohle je Elite Knight Armor. No to bude stejně asi něco podobného a to teď... Jo, tohle je to, jasně. Jo, tak to je ten klasický, dobrý. To nepotřebuji vidět, kde je zpátky zbroj, vezmeme si rálo, neho teďko. Mně se to líbí, jak je to takový stěda samurajská ta. Trošku to tam je, no. Ta stylizace. Tak ale kudy teďko, tohle je podezřelý, tohle je secret jak vyšitej, nebo taky není. V tom případě aspoň se nám to zužuje na další, na jedinou cestu, kterou se dá teďko postupovat. Nebo možná jich je tady víc, akorát je nevidím, protože jsem slepej a uspěchaný. Oh, no neké, že by. Nope, ale máme beamfire. Beamfire. Super. Vnitřní zeď, tak jo. Já bych normálně už měl tuhle tu epizodu ukončit, jo. Ale že jste to vy, a já jsem zrovna dneska jako v dobrý náladě. Sice kašlu jak kokot, mluvím... A do prdele. Už se probudili. Nebo jsou jako probuzený jenom tady vevnitř a venku jsou ještě furt v pohodě, nebo už to teďko rozmrzlo, nebo... Nevím, zjistíme to, ale jak říkám, jako teďko mám docela dobrou náladu, sice mluvím jako úplný retard a pravděpodobně celá ta epizoda nedávala žádný smysl, hraju ještě hůř než mluvím, protože jsem jako fakt udělal nádherný progres, ale jako říkám si, že jsme se teprve dostali až na to místo, kde jsem minule skončil, tak ještě tady kus proběhnu, ok, tuhle tu epizodu udělám trošičku delší, abych ji ale hlavně stihnul potom vydat do hajzlu, to by bylo docela na hovno, kdyby ne. Ajajaj. Tady, jo, ona ještě jedna tady takhle, ty, ale to je, jako trvá jim to dlouho, než nabijou tu magii, ono mě tím jde normálně přetáhnout regulérně, aha, tak to jo. To měla říct hned v tom případě, to já se nebudu teďko cítit vůbec špatně, že ji tady budu normálně kosit. To háje, já vždycky dám ten úder navíc, který ničí tu durabilitu úplně zbytečně. Dobrý, to jsou kásteři, hoši, ty vole. Občas vážně závidím těmhle kouzelníkům, že tady můžou stát a furt akorát střílet a střílet a střílet. Jako kdybych chtěl, tak si zahraju nový Call of Duty, ale ne, Dark Souls. Teď mám meč, proč z něj musí střílet koule? Ty vole, vážně. Tím samozřejmě jenom zakrývám moji závist, že z mojí halberdy nestřílej taky koule. Protože kdyby z mojí halberdy střílely koule, tak nedělám nic jiného, než že střílím koule všude. Moje koule by byly úplně po všech stěnách a... protože se někam dostáváme dost možná, God damn it, holy night, our him.
Takže Dark Spirit, jo? Invader, jo? Já jsem čekal, že tady určitě bude nějaký zmrt. Kde je? Já ho nevidím. Není náhodou dole někde? Aby mě jako nepřišel genknout ze spoda, že jo? Zatímco já tady budu bojovat se zmrzlíkama. Ty vole! Ach jo. To by vážně chtělo štít, ale já nechci být sračka, nechci si ho brát. Já radši umřu se svým YOLO stylem, než abych použil štít. To je prostě pod mojí úroveň zrovna teďko a samozřejmě ho potom budu normálně používat, až mi dojdou nervy. No, konečně. Flašek máme dost, to je aspoň něco, co mě uklidňuje. Vylezeme tu dima. Kde je ten zasraný invader? Já mám takový pocit. Hele, mohli bychom jí nabodnout. Oh! Get wrecked! To bylo brutální, šmarja, ona je tak hubená, že to úplně prošlo skrz a rozpadla se, jsem ji ani nestihnul vyzvednout pořádně do toho vzduchu. Tudy asi půjde jít, samozřejmě až to odmrzne. Fuck. Tady budu muset celý proběhávat ještě znova, abych vám potom v poslední, pravděpodobně, nebo v nějaký předposlední epizodě, až to rozmrzne. Abych vám ještě ukázal všechny ty věci, které se tady dají najít. Kde je ten ale zasraný invader? Teď bude někde schovaný tutově. Je mimik? Ne. Asi. Kurva, já jsem se lek! Já jsem se tak lek! To mě poser. Jako kdybych nehrál před chvílí, nebo ne před chvílí, ale včera jsem hrál Amnézii. Dotáčel jsem to a ty vole! Tohle to musí přijít. Tohle to je odpověď. Jako tohle to jsem vážně nečekal. Já vím, že tady je předmět, díky kterému můžete vypadat. Díky kterému můžete vypadat jako někdo tady jako nějaká věc. Jo. Ale jako takovejhle prop hunt, to jsem teda nečekal od pana svatýho rytíře. To teda není zrovna moc svatá technika, pane rytíř. To se jako u mě moc nešplhnul, ty zmrde. To se byla spíš pěkná zmrdovina od tebe, ty sráči. Za to teď nabodnu, nabodnu si ti tady na svůj halberdu, ty koňo mrde. Jen počkej, vole. To bylo, sorry, že jsem úplně zařval, já jsem se fakt lek jak sen, já jsem to vůbec nečekal, že tam ten debil bude. Ukaž, tu máš! Tak, invader v pohodě. Už žádný steby do prdele ze zadu, schovaný jako barel. Ale mně to přišlo divný, protože já jak jsem jako rolnul, tak jeden ten barel, on se jakoby odsunul a nezničilo se to. A ten druhej, je se zdálo, že se hejbe. Že by jako měli rupnout, když přes ně rolnete, ale on se pohnul. No nic, tak aspoň, že tady bude něco. O, Silver Talisman, to je úžasná odměna za to, že jsem tady byl úplně rozpenetrovaný, ale tak. Vrátili jsme mu to stejnou mincí, nebudu fňukat. What? My jsme to celý takhle proběhli. Takže teďko, no tak to už nám teda, pokud jsem ještě určitě jsem minul ještě nějakou vedlejší chodbu, ale chybí nám teda teďko dojít do tamtý kaple, tamhle v dáli, ale tam je ten zničený most, takže teď buď tam bude víc nějaká jiná cesta zezadu, anebo budeme muset nějakým mechanismem spojit, nebo něco tam dát do tý, místo té díry v tom mostě, takže jo. Ale tak se podíváme ještě kousíček a pak už to tady budu muset utnout, takže já bych to rád stihnul vydat, tyjo. To je fakt terno to hrát takhle hezky naslepo, no. To se musí nechat. Takovýhle šťavnatý momenty, a je. Tohle to obrovský vrata nikdy nesignalizují nic moc pěkného. Beamfire! Tak to v tom případě beru všechno zpátky. Grand Cathedral. To je dobře, to je moc dobře. Tak si tady zasedneme. No a tady to utnu. Protože takhle to vypadá zrovna fakt jako napínavě, takže abychom měli taky nějaký obsah do příští části. Každopádně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu. Každý palec nahoru a odběr, který ještě, pokud ho nemáte a dáte, tak se počítá samozřejmě a budu moc rád, pohladí mě to po srdíčku. Sorry, že tato epizoda byla chaotická a půlku z ní jsem trávil tím, že jsem proběhával něco, co už jsem proběhnul v první části, ale aspoň jsem to vyzbíral. Dostal jsem obrovský zasraný butt step. A ještě k tomu jsem porazil jednoho bose a myslím, že jsme to celý prošli, tu smyčku, která nás hodila až zase zpátky semhle, takže myslím, že to máme prozkoumaný, aspoň tady jako tuhle tu část. To znamená, že jo, snad to nebylo tak hrozný na sledování. Sorry, pokud můj komentář byl úplně retardovaný, ale já teďko... No,
škrábe mě v krku a tuto tu epizodu jsem několikrát, mi se mi nepovedlo s ní nahrát, takže už jsem byl docela dost frustrovaný, ale snad to bylo OK. Nicméně, vpravo nahoře jako vždycky Dark Souls 2 playlist tlačítko, kde najdete všechny části Dark Souls 2, prvního, druhého i tohle třetího DLC, kompletně dohraný. A samozřejmě v popisku si můžete podívat na moje trička, nebo si ho případně i zakoupit, budu moc rád. Mrkněte se na ty designy těch triček a samozřejmě tam je ještě odkaz na moji facebookovou stránku a tam bych byl moc rád, kdybyste tam hodili ten palec nahoru. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a u další části, kterou přinesu snad co nejdřív, možná i natočím už teďko hnedka zase. Nazdar!